Další operace, která následuje po formátování, je lepení. Za mě je olepování úplně ta nejdůležitější a stěžejní operace. My se dneska už nezabýváme klasickými EVA lepidly, my se dneska zabýváme čistě jenom polyuretanem. Voděodolnost je jedna z vlastností, kterou polyuretan umí. Druhá vlastnost je odolnost proti vyšším teplotám, takže jakoby k troubám a tady těmhle věci. To lepidlo dneska drží až dokonce třikrát víc než klasický EVA lepidlo. Ve všem je vidět ta spára a v dnešní době je trend mít tu spáru co nejmenší. Bílý lepidlo samozřejmě používáme bez příplatku. Lidi se mě často ptají, jestli je to taky polyuretan. Ano, je to polyuretan. Tím pádem na bílý dekor, když použijete bílý lepidlo, tak ta spára je absolutně nulová, protože vlastně není vidět. Je to automatická věc, u nás je to standard, zákazníka tím vůbec neobtěžujeme a máme vyzkoušeno, že to bílé lepidlo tam zkrátka vypadá líp, tak ho tam automaticky dáváme.